Dobrý den, dámy a pánové, z celého srdce vítám Women's Talks Annie Sonč. Ahoj, Děkuji, děkuji, ahoj. Že jsi přišla. Já děkuji za pozvání. A já rovnou začnu otázkou, kdo je Annie Sonč? Kým se dnes cítíš být? Já se pořád hledám. Já vlastně ani nedokážu definovat, kdo jsem, protože to pořád nevím. Takže jsem člověk, který se sdílí, sdílení. Protože právě jsme se o tom bavili, že to otevírá a přináší to vlastně všem stranám, když je to, se správnýma lidmi. Ale pořád nevím. Mám ráda tvoření, aby mě tvořit cokoliv, vytvářet. A snažím se pořád něco přenášet dál. A píšu a tím psaním píšu spíš vlastně pro sebe. A snažím se v tom jako najít. A tím, jak se v tom snažím najít, tak vidím, že vlastně většina lidí, většina žen řeší úplně stejné věci, jako řeším já, že vlastně všichni nedám o to jedno a to stejný. A ty lidi se v tom nacházejí. Ale nedokážu definovat, kdo jsem. Nemusí to být jako nějaký filozofický... Chceš ještě poštát? Dobrý. Nemusí to být nějaký jako filozofický, ale třeba tady, že já se, jako všichni se měníme v průběhu života, všichni procházíme různýma fázema, ale třeba teď, jako jak vnímáš teď v téhle fázi toho života? Teď jsem budoucí máma, úplně to prožívám, no. To je to nejvíc asi. Teď. A zvyšila se tvoje citlivost a intuitivita vlastně v téhle fázi? Neuvěřitelně. Já jsem vždycky to četla u nějakých jiných lidí a říkala jsem si, že mně už se to stát nemůže, protože jsem měla pocit, že už jsem tak jako citlivá, že víc už to vlastně ani nejde. Ale zvýšilo se to hodně, no. A jak se to projevuje? Já jsem měla vlastně dřív to, že jsem ve svém životě měla třeba lidi, se kterýma jsem se necítila úplně dobře, ale nějakým způsobem jsem si myslela, že je potřebu, nebo že je správný je v tom životě mít a že se s tím musím poprat já sama. Ale teďka se mi objevuje i to u nějakých lidí, že já s nima nedokážu být jako ani fyzicky. Že mě to vyloženě jako bolí, že mi to nedělá dobře, že mě začne bolet třeba záda neskutečně, nebo močák, vždycky mi to jde prostě takhle to. Do toho těla a to jsem třeba dřív neměla, nebo jsem to nevnímala, ale teďka vidím a cítím, že to jako už nemám zapotřebí, že vlastně můžu nějaký ty lidi odstranit ze svého života, že mi vlastně nebudou chybět a že nemám jako povinnost je tam mít, když mi s nima není dobře. Já si myslím, že to se stává docela často, nebo já, možná mám já hodně citlivý lidi kolem sebe a je fakt teda, že právě teď 90% mých kamarádek jsou ryby. A lidi, s kterými se potkávám, tak asi je to jako zvýšená ta intuitivnost a citlivost. Ale že ty ženy, které otěhotnily a byly citlivý předtím, tak velmi často se tohle opakuje. Že najednou to dítě, nejenom, že seš citlivější, ale že ti dá nějakou jakoby i sílu vlastně odejít od toho, co ti nedělá dobře. No. Jestli tam je zvýšená zodpovědnost za toho druhého člověka, nebo jestli nějak podporuje... Vlastně to miminko, to je zajímavé, jenom mi to přišlo zajímavé to zmínit, že se to děje. Co ti dalo sílu v tvém životě jít svou vlastní cestou a být sama sebou? Já ani nevím. Já, když jsem byla malá, já jsem dneska právě zrovna jsem nad tím přemýšlela, když jsem sem jela, tak jsem jako přemýlela tak nějak jako i svý dětství a tak já teď strašně přemýšlím. A nedokážu jako vypnout hlavu a pořád na něčím jako dumám a něco si jako přehrávám ve své hlavě. Možná i s tím, když přemýšlím nad tím třeba, jak bych chtěla vychovávat svý dítě, jaká bych chtěla být máma a tak. A přemýšlela jsem nad tím a já si myslím, že je to tím, že mě nikdo nedal ty hranice. Protože moje mamka byla samoživitelka, já jsem vyrůstala s babičkou a s dědou hlavně, protože mamka chodila do práce. A já jsem tam neměla takový to něco nesmíš. Já jsem mohla jako vlastně všechno. Ale přitom mě učili jako tomu, abych byla dobrý člověk, abych byla pokorná a tak, ale nedávali mi nějaké hranice, jako tohle nedělej. Vždycky mi babička třeba jako říkala, jako musíš být slušná a tak. Mm-hmm. A ideálně jako samozřejmě jako běž s proudem, moc nevybočuj, jako ať je to všechno to. Ale já jsem byla vždycky taková, že jsem si jako dělala to svoje. A myslím si, že ta mamka to věděla a věděla, že kdyby mě třeba u něčeho řekla, že jako bych to neměla dělat, takže já vlastně půjdu ještě na truc a udělám to spíš. Takže asi ta svoboda, že jsem měla tu svobodu, tak mě to vedlo k tomu, že jsem si potom jako mohla jít a věděla jsem, že vlastně se nic nestane, ani když to nedopadne. Že jsem tam měla asi i tu oporu v té rodině. No to teď přijde, jestli ti nebude vadit se o tom bavit, jak jsme se bavili,
jak děláš intuitivně spoustu věcí, ale pak si za to musíš nést tu zodpovědnost no. a srovnávat se s těmi následky. Můžeme o tom něco říct víc? Jak, nebo kdy jsi tohle uvědomila? Že vlastně to, že si tvoříš vlastní cesty, svůj vlastní život, své vlastní pravidla, sebou nese i to, že tam jsou nějaké následky, ne vždycky třeba tak, jak bys to čekala, ne vždycky příjemný. Tak kdy jsi tohle začala uvědomovat? Já si myslím, že když jsem se odstěhovala vlastně od rodičů, že jsem začala bydlet na intru, tak jenom takovej blbej příklad, prostě teďka tady půjdu na party, utratím tam peníze, tak jako potom celý týden nemám co jíst. A potom se to samozřejmě jako hodně stupňovalo s tím, když jsme se odstěhovali vlastně teďka s manželem do ciziny. Tak tam jsem jako to viděla úplně jako neuvěřitelným způsobem. A to poslední, co by bylo v těch situacích, kdy nám bylo jako nejhůř, tak vždycky nikdy nebylo tak jako špatně, jsem si říkala, abych musela zavolat jako domů. Jo, protože to bylo jaký... Tam mama bych řekla do toho telefonu, já jsem ti to říkala. A já jsem hrozně nechtěla, aby ona použila tuhletu větu, takže jsem se snažila vždycky se tomu vyhnout. A tam to vlastně ten člověk jako cítí, že už za ním nikdo nestojí, už vám nikdo nekraje ty záda a všechno si jako musíte potom odníst. Ale zároveň jsem nikdy nebyla ten člověk, který by přemýšlel nad tím, vlastně, jaký to bude mít následky, to, co udělá. Takže já vždycky jsem byla ta, co to udělala a potom se teda říká, aha, to asi nebylo jako to úplně jako správný. Ale vlastně zpětně si říkám, že to bylo to nejlepší, co jsem mohla udělat. I s těma následkama, že vlastně to nás to posunulo jako obrovsky dál. Takže pořád pro tebe vnímáš, že je pro tebe lepší dělat ty vlastní rozhodnutí a nést si za to následky, než někoho vlastně následovat nějakou přečlapanou cestičku. Určitě. Umíš to vůbec představit? Já si to neumím ani představit. Já si myslím, že by mě to jako něco vevnitř nedovolilo. Že... Já mám i pocit, že když něco dělám tak, jak by se to mělo dělat, ale já to tak necítím, takže vlastně právě se to začne projevovat třeba i na tom těle, na té fyzické bolesti, že mě začne jako být nedobře. A prostě já nejsem schopná přesto jít, jako já mám, jak kdyby se mě zavřely žíly, nebo prostě úplně krev v žilách. A já nejsem schopná něco udělat, když to tak necítím. I když by to bylo logický a všichni mi říkají, ale teď přece to je skvělý, že se ti tohle dělá, říkám, ale já to necítím, já to nechci. A nejde mi jako přestojit. Já to znám, já přesně vím, o čem mluvím. A umí si představit být zaměstnaná? Ne. Já jsem byla zaměstnaná chvilku a mě to taky úplně jako drásalo. Já jsem vlastně šla studovat bytový design s tím, že je to tvořivá práce, až mě to bude naplňovat a bavit. A vlastně na té škole díky tomu, jaký tam jsou pravidla a teď se musíš učit termíny, který vlastně se ani učit nechceš a vlastně to nebaví, ale potřebuješ to k tomu zaměstnání jako takovýmu, tak mě to absolutně jako bralo všechnu chuť do toho tvořit. A po škole jsem šla do bytového studia, hnedka mě vzali a vypadalo to jako super a mamka taky úplně nadšená, že všichni jako to bude skvělý, jako teď tam máš i dobrý plat a tak. Ale já už jenom, já jsem byla předtím ještě jako na praxi a já jsem si říkala, já tohle jako dělat nechci, protože ty lidi chtěli něco, co mně se nelíbilo. Já jsem s tím úplně nesouzněla, abych to nedokázala dělat. Takže mě by ani nevadilo třeba stávat do té práce, jako chodit někam, mít nad sebou třeba ty nadřízený, ale vadilo by mi, že dělám jako něco, s čím já sama úplně jako nesouhlasím. No. Takže nechci být zaměstnaná nikdy už. On seš tvůrce, no. Tvoříš, potřebuješ tvořit. A já se podle sebe vím, že pro mě je to úplně jako životní věc, že já z toho vlastně čerpám jako životní energii. No. Že to, že tvořím, a ono je to někdy náročný, je to někdy vyčerpávající, ale pak když je ten výsledek, jakože fakt je to nějaký proud energie a že kdykoliv jsem byla zaměstnaná, tak jsem cítila, jak ta životní energie jako klesá a že já vlastně jsem měla pocit, kdybych umírala pomalu. A v tu chvíli jsem já pochopila, že prostě to jsem já, že to mám přijmout a prostě takhle fungovat, že jinak to nejde. Že to je nějaké moje poslání nebo nějaká část moje podstata, podle které mám žít, jestli chci být šťastná. Mm-hmm. To mě úplně stejně, no. Něco, z čeho se bojíš? Z čeho máš strach? Já mám strach z takových věcí, že mám teď jako pocit říct úplně, bojím se úplně všeho a zároveň se jako nebojím ničeho. Bojím se samoty. To je asi takový to moje jako
takový to moje jako téma, který řeším celý život, že se bojím být sama, že neumím být sama dlouhou dobu. Já miluju být sama, ale jenom do té doby, kdy to chci já. Ale bojím se takový té samoty toho třeba, že by mě někdo jako zavrhnul, jako lidi z mýho blízkého okolí a tak, a já bych skončila jako sama a teď bych se sama se sebou měla poprat. Mně se chtělo brečet, když jsem si představila, co když mě to lákalo zároveň, jak jsou ty pobyty ve tmě, tak mě se chtělo jenom brečet z té představy, že tam jako budu jako sama, co budu dělat. Takže asi z toho. A z nesvobody mám strach obrovský. Že nebudu moc říct svůj názor, že nebudu moc dělat právě třeba to, co mě baví. Tak z toho, no. Myslíš si, že přijde někdy čas, kdy budeš chtít do toho jít? Do té samoty, třeba do té tmy? Já si myslím, že jo. Jak vnímáš? Myslím si, že jo, ale ještě jako vím, že teďka to není. Že teď bych se z toho asi zbláznila. Tak teď to. Teď asi ani není ten správný čas. A co ti malování, psaní a celkově tvoření přináší? Obrovskou radost. A tu svobodu právě v tom, že já vlastně si můžu dělat, co chci. A mě nikdo nemůže říct, jako děláš to špatně. Jo, i v té škole a všude, kde nás něco učí, tak nám říkají, jak to má být správně. Když jsem napsala knížku, tak já píšu nespisovně. Neumím používat čárky. Prostě já nechápu ten princip. Ale píšu a miluju to, že vlastně i ty lidi to baví, i když to je s těma chybama. A že můžu vlastně předávat dál to, že se to dá dělat i jinak. Že i když člověk, který má pocit, nebo mu někde ve škole říkali, že neumí malovat, tak může. A že když to bude dělat fakt jako s láskou a srdcem a vím, že to zní strach jako obrovský klišé, takže to ta emoce, která v tom je, tak se dostane k těm lidem. A že ty lidi to budou proto milovat. A ne proto, že tam má jako správně figuru a všechno je anatomicky jako v pořádku. Ale proto, že to ten člověk fakt dělá jako s tou radostí a chutí a miluje to. Myslím, že ta láska, ta vibrace v tom je, že se to posílá dál? Já věřím tomu, že jo. A ty jsi měla jednu otázku, mi vypadla. To nevadí, tak není ten správný čas. Věříš v osud? Věřím v to, že je spousta věcí, které už máme nalajnovaný. Že si sem jako neseme něco, že jdem sem na ten svět s něčím, co tady máme jako splnit. A takové ty těžké věci třeba si myslím, že už máme jako daný. Já jsem se tím možná vždycky obhajovala taky to, když třeba umře jako mladý člověk. Tak jsem si říkala, tak to prostě asi mělo být, protože jsem si říkala, proč jinak by se to jako stalo. Takže ono je možná to taková moje berlička, i že si říkám, že je vlastně jako, že už to je daný a že to tak má být a nějaký ty věci je fajn si tím třeba i obhájit, že si řeknete, tak to se nepovedlo, asi to tak mělo být. A zatím, co se mi jako dělo v životě, tak to pro mě mělo jako obrovský význam a mělo to ten smysl, který jsem objevila až později. Takže věřím na osud. Určitě. Myslím si, že je spousta věcí, které máme už daný, spoustu věcí můžeme ovlivnit, ale jo, věřím v osud. Takže věříš v prolínání toho, že vlastně, když máme nějaký sen, nějaký cíl a my jako osoba uděláme maximum vlastně, protože máš taky to čistý svědomí, že vlastně ty jako člověk si udělala maximum, že pak vlastně nějaký ten vyšší systém nebo Bůh nebo já nevím, láska, každý tomu říká, jinak přijde a podpoří tě. Mm-hmm. Já věřím na 100% jako v sílu myšlenek a té přitažlivosti. A funguje to, mně to funguje v životě i jako tím stylem, že vlastně něco chcete, strašně moc si to přejete a potom už to vlastně nechcete, ale ono se vám to stejně stane, protože jste to neuvěřitelně moc přáli. A celý život mi to funguje. Jako, ale až je to děsivý občas, jak moc to funguje, protože někdy se nám v hlavě honí věci, samozřejmě, které tam třeba ani nechceme. Víme, že tím přitahujeme nějaké ty určité události a myslíme na to a oni se pak jako i dějou. I ty negativní, že jo, všechno prostě se to vrací. No. A věříš v Boha? Já tomu, jo, jako věřím. Já věřím v přírodu, věřím v lásku, věřím ve vesmír. Pravdu věřím, naivně možná teďka. Ale jo, jako věřím. Co tě první napadne, když si řekne ženství, když přeskočím teďko? Něco, co potřebuju. Mm-hmm. Já jsem dobrá v tom, že v sobě dokážu najít to jako dítě, takovou tu hravost, právě tu tvořivost a tak, ale teďka právě i v tom těhotenství se zabývám hrozně jako tím, že já jsem se nikdy nevnímala jako žena. Až teďka jsem si to začala uvědomovat
A právě se snažím teďka obklopovat lidma a vlastně i ten jako i ta nebo ten vesmír mi háže teďka právě jako fakt ženy do života, aby mě naučili, jak mám být ženou. A abych byla silnější a vědomější i v tom těle a tak. Takže a co to pro tebe znamená být ženou? Nebo jaká je to teďkon v tuhle chvíli z té pozice vnímání ženství? Jak ty to vnímáš? Co si o tom myslíš? Co to pro tebe znamená jako být žena? Já vím, že říkáš, že se potom učíš, že se těma ženama obklopuješ, ale máš nějakou představu teď, nebo se necháváš úplně vést, úplně to máš ve volnosti, jenom máš, jako, jenom že víš, že by se o té ženskosti ti chtěla dozvědět víc a i to vcítit to, se v tom těle dobře, jo? Že opravdu znám lidi, nebo právě ženy, kteří se cítí ve svém těle dobře, dokážou jako se oblíknout tak, že jako prostě fakt jako jsou ženy, cítí se tak skvěle. Já to tak třeba nemám. Jo, že já to tělo nějak jako úplně jako neřeším a tak. A chtěla bych to mít, takovou tu lásku k tělu, nebo i to, že ta ženská, jako chcete se nechat hýčkat a dopřávají se jako masáže třeba, nějaký opečovávání a tak, tak já to tam prostě nemám vůbec. A takže se teďka jako snažím právě i jsem se přihlásila do ženských kruhů a tak, abych to zažila, i tu ženskou energii a i tu podporu, protože v tom mateřství a vlastně ve všem bych chtěla mít kolem sebe lidi právě ženský, kteří se podporují. A já jsem snad, já nevím, vlastně než jsme se odstěhovali, tak já jsem zažívala takovej ten vzorec těch kamarádech a těch lidí okolo sebe, kteří vlastně tam nemají tu podporu. Je to vlastně jenom kvůli tomu, že jako máme něco společného, ale je to bez té podpory. A až teďka jsem poznala jako lidi a ženský, kteří se opravdu podporují v tom, co dělají, a přijde mi to naprosto úžasný. Takže i možná je to o tom, pro mě o tom budování jako si toho kruhu těch ženských okolo sebe. A teď nemyslím nějaký organizování sešlosti, ale prostě mít okolo sebe jako ty ženy. No. Takovou tu ženskou podporující energii, ona je taková víc pečující, jemnější, citlivější, ale přitom v sobě nese obrovskou vlastně léčivou sílu. Jaká byla tvoje maminka? Nevaj. Dávala ti jako žena třeba. Co ti předala nejzásadnějšího? Jako žena? No. Děkuji. Já tady nebudu tak dlouho, ti vemu všechny polštáře. Nevadí. Ty. Moje mamka byla taky hračička, no, jako jsem já. Že ona to podle mě v sobě taky jako pořád nemá. Mám takový pocit. Já svou mamku miluju, ale není tam jako takový to budování toho ženství, že u nás to bylo celkově takový jako téma, že jsme se o tom jako nebavili, nemluvilo se o tom, nebudovalo se to tam vůbec v té rodině, celkově jako. Protože ani babička vlastně to té mamce, jako když si tak jako vybavu, nepředávala vůbec, no. Taký nutný zlo vlastně. A kdyby třeba někdy měla dceru, je pro tebe důležitý o tom ženství s ním mluvit, nebo chtěla bys si to předat? Určitě, určitě jo. Jsou pro tebe důležitý rituály? Nejsou vůbec. Mně se to hrozně líbí. Ale já to jako vůbec nežiju. Ani nemáš potřebu to třeba objevovat nějak, nebo... Ještě to nepřišlo ke mně vůbec. Jediný, co mám, takže vždycky, když přichází úplněk, tak jako se snažím zbavovat všech věcí. Intuitivně. Intuitivně i třeba jako fakt si uklidit a dávám si kamínky jako ven, a aby se očistil, nabily se. Tak to jo, ale nemám tam jako žádný nějaký velký rituály a tak. Spíš, že to cítím třeba v nějaký daný okamžik, že musím něco udělat, ale přímo rituály nemám. Že máš nějaký vlastně v sobě daný nějaký něco, kompas, co mě který jako tě vlastně vede. Protože já třeba nevím, možná to taky tak vnímáš, ale já to mám tak, že třeba před tím úplníkem se u mě jako všechno mám pocit jako hromadí v hlavě, všechny emoce, prostě vždycky jsem úplně na zabití před tím úplníkem a nesnesitelná a mám toho sobě jako moc a tak mám tendenci jako uklízet a dělat si ve všem pořádek a všeho se jako zbavovat. I ty vztahy jakoby si vyčistit a tak. Takže to potom mám i s těma věcma, i třeba s těma kamenama a tak. Mám to taky tak, no. A to jsou taky úplně stejně jako ty, vůbec nemám potřebu o tom něco studovat. No. Nebo mě to vůbec netáhne k nějakým jako těm kruhům, který jsou specializovaný na rituály, nebo to, protože fakt jako ta intuice je tak silná, kdy co mám, jak dělat.
že nemám potřebu se přesně řídit nějakýma pravidlama v tomhle. To mám asi ve všem životě. Takhle jakože. Taky je to dost blázný víno a velmi často vlastně, když dělám takový jako větší rozhodnutí, tak se málo kdy najde jako jeden jediný člověk, který bych chápal a podpořil tomu. Prostě nevětšinou jsem jako v té prvotní fázi, než se ukáže, že jako jo, že jsem viděla nějakou vizi a že to má nějaký smysl, tak většinou tam není vůbec nikdo, no. Kdo by chápal. A je to těžký. Vůbec, no je, je to jo, těžký, někdy je to fakt těžký, no. Ale já jsem si třeba skrze tady to, tady ty momenty začala uvědomovat přítomnost toho Boha, nebo toho vesmíru. Že i přesto, že jsem fakt kolikrát na to byla úplně sama, a teď nejenom, že člověk musí zvládnout tlak toho vlastního rozhodnutí, ale ještě tlak toho okolí, který vlastně vůbec nechápe, co dělám. Všichni by a teď to já to ještě dělám úplně jinak a většinou úplně obráceně, než racionálně nebo podle knížky nebo podle pravidel, jak by to mělo být. Takže ještě pak je tam ten tlak z okolí. Teď člověk musí zvládnout toho vnitřního kritika, který prostě, ať chce nebo ne, tak se nechává trošku lámat tím, jo, že tam probíhá nějaký vnitřní vlastně dialog, jako jsi si jistá, no jo, jsem. A to znáš? Znám úplně přesně, no. A jsem ráda, že to vnímá někdo stejně. No, takže jako ten tlak je kolikrát obrovský vlastně a to jsou většinou momenty, kdy vnímám jako ten vesmír nebo nějaký ty vyšší systém, víc, kdy jako i přes ty všechny pochyby i mé vlastní, tam jako je tak absolutní vnitřní jistota, že to dělám správně a že to dojde někam, kam já si to vůbec neumím teď ještě představit, že tomu dojít může a že se mám jenom nechat vést. Ale kdyby někdo chtěl racionální jako popis nebo business plán nebo vůbec jako. Ale ta absolutní jistota v to, že jdu správným směrem a i když to po cestě kolikrát bolí, tam prostě je. Ale nikdo to nechápe, no. Ne, vůbec, jako. Ani ty nejbližší, ani nikdo většinou, no. Můj muž se už prostě naučil, dobře, už v začátku se mnou jako tak kolikrát diskutoval, říkal, to nemůže prostě, to nemůže, on je úplně jako, on je pana v paně, fascinant, úplně jako. Jo, a od porodu syna, kdy vlastně se nechal mnou vést, jak to má být, tak získal nějaký jako absolutní respekt vůči těm mým různým rozhodnutím a intuicím a naučil se vlastně to pozorovat jenom a do dneška prostě kolikrát říká, to není prostě možný, to prostě není možný, jak to víš, jako že to vyjde, že to takhle je. Moje poslední otázka je, co máš teď za sny a co si přeješ ve svém životě? Já bych chtěla najít klid. Takový ten v duši, tu harmonii. Harmonii v životě, já mám totiž tak, já jsem fakt jako žiju na těch vlnách, jo. Že často jsem dole, pak jsem zase jako nahoře a tak. A vlastně už tak jako tak 2-3 roky se snažím být na té hladině, ale nejde mi to moc. takže to je u mě o tom hledání, teďka momentálně jako toho klidu a té pohody a třeba nemít tam vůbec to v tom životě, že se budu snažit někomu zavděčovat nebo že budu dělat věci, které se ode mě očekávají, ale opravdu možná, já už to tak žiju, ale možná jako, aby to pochopilo to okolí, no. Že tam jsou nějaké věci, jako třeba příležitosti skvělý a tak, které dávají úplně smysl a člověk si řekne, to je vlastně jako úplně to nejvíc, co mě teďka jako se může dít a tak. Ale já to tak necítím a to tak nechci a tak jako řeknu ne a tak bych si možná přála, aby to třeba i ten Lukáš pochopil, nebo rodina, aby to jako chápali víc a tak. Ale to je zase jako moje věc. Ale najít jako celkově v životě klid a být spokojená a mít rodinu jako šťastnou. Pro mě je úplně teďka jako nejvíc fakt ta rodina. Utužovat ty vztahy, udržovat vztahy s lidma, který mám ráda. Protože často právě pod tou prací a toho, jak je toho hodně. A je hodně těch příležitostí. A všeho je nějak moc, i těch informací a všeho je prostě hodně. Tak si udržet jako ten zdravý rozum a zdravý, jako zdravý vztahy s těma lidma okolo sebe. Takže vlastně chci takový ten úplně jako normální, pohodový život. To je pro mě úplně jako nejvíc, co bych si přála. A máš ho teďko? Teď jo, jako čím dál víc, nebo čím jsem starší, pořád mladá hodně, ale čím jako stárnu, tak jako žiju víc ten život, který jako chci a fakt jsem spokojená, šťastná.
Samozřejmě vždycky se najdou nějaké věci, které se dají změnit a bylo by to lepší samozřejmě, kdyby to bylo takhle a takhle. Ale jako za svůj dosavadní život jsem teď úplně nejšťastnější. Myslíš, že to je tím i, že už si vlastně třeba v té profesní rovině si některý ty sny splnila? Mm. Že vlastně to můžeš tak jako, jo. Jako tak splněno. A že teďkon vlastně přichází ten čas na ten, že tam většinou přichází taková ta nejvíc zdravá energie, ta ambiciozní no. V té profesní. A že když se tam splní takový to úplně, co cítíš, že jako prostě musí se stát, no. Tak se trošku uklidníš a hledáš vlastně ty hodnoty jinde. Hmm, protože já vlastně si myslím, že to má asi většina lidí, že chce jako něčeho dosáhnout. Bo oni nás k tomu vedou už od malinka, že jo? Aby jsme jako něčeho dosáhli a někým jako byli. A myslím si, že si zatím jako několik let třeba jdeme a teď já jsem měla to štěstí, že se mě jako většina těch věcí, co já jsem měla a za kterýma jsem si nějako šla, tak se mi splnila, když jako vlastně už jako po pár letech té práce a já jsem zjistila, že vlastně se vůbec nic nestalo. Že vlastně člověk se zatím jde a teď se jako říká, jaký to asi bude, až si to splní a jak bude šťastný a spokojený a všechno. Ale zjistí, že se vlastně nestane vůbec nic. A je to obrovská svoboda, že vlastně většinu věcí, kterými chceme, tak k tomu štěstí jako nepotřebujeme, no. Že to je jenom od té hlavy. Ale je to to nejtěžší, protože si myslím, že je jako jednodušší na něčem pracovat, než pracovat na té hlavě. To je podle mě úplně jako takový celoživotní cesta. A zase na druhou stránku myslím, že kdyby si to nesplnila, tak si celý život vyčítáš. Jo, budu zatím pořád dál, no. Jaký by to bylo, kdyby? No, určitě. A cokoliv by se ti v životě stalo, tak by, no možná, kdybych tenkrát si šla tady zatím, tak by to dneska bylo jiný. Že vlastně to, že jsi to splnila, jako v nízkém věku podstatně, tak ti dává tu obrovskou svobodu. Že už nemusím. Že nemusíš. No, že vím, že nemusím. No. A vlastně takovej ten jakoby trošku nadhled životní, kdy prostě už to máš tady to splněný a vlastně víš, co je zatím, že tam nic není. A dává ti to obrovskou svobodu, obrovský prostor vlastně tvořit ten svůj život opravdu na těch jako hlubokých hodnotách, který jako většinou jsou unshakable, jako ne. No, víš, co chci. Vím, co chceš říct, no. Jako, který už potom se ničím moc ovlivnit nedají. Přemýšlím si, ještě něco jsem chtěla. To je asi všechno. Takže vnitřní klid a myslíš si, že zdroj je v té rodině a v těch přátelích. Mm. I v té práci asi, v tom tvoření, jako dělat to, co chci já. Nenechat se strhnout tím, co by chtěli třeba ostatní. Mm. Nebo i tím, i nějakou tou touhou, jako potom chtít víc. Jo, že samozřejmě si myslím, že máme v sobě nějaký takový to, co si říkáme, ale ještě bychom mohli jako udělat tohle a tohle, anebo v sobě máme nějakou takovou, tu hnací sílu, nechci říct závist, jako u ostatních lidí. To je to špatné slovo úplně. Tohle je důvod, proč radši píšu, než mluvím. Nemluvíš skvěle, krásně. Ne, to vůbec. Že máme takový to, že vidíme u ostatních něco, co chceme taky. Jo, i když vidíš třeba na Instagramu ty fotky prostě těch lidí, jak to je mladý pár, teďka cestují a tak, a najednou si člověk říká, abych to chtěl taky. Ale vlastně to nechce, je to jenom díky tomu, že jako není v dosavadním životě dospokojený. A když je ten člověk spokojený, tak jako nechce víc. Tak možná to je ono, být jako tak v klidu a v pohodě, že nemám vůbec to, že vlastně jako nepotřebuji víc. Já nepotřebuji cestovat a nepotřebuji tady to oblečení a nepotřebuji tohle a tamto, protože já mám všechno, co jako chci. Že jsi vlastně spokojená absolutně, s tím, co máš. Absolutně s tím, co mám. A možná teda si potom do budoucna přát a tvořit z té pozice mám a vlastně z té pozice jsem v klidu. Mm-hmm. Ne, že tvoříš a přeješ si, protože něco strašně potřebuješ. S tím očekáváním, ale bez toho očekávání. Ale přece myslím, že bez toho tvoření a přání už bys to nebyla ty. Mm. Že to je nějaká tvoje jako velká podstata, velká část. Ale přát si a tvořit vlastně z toho jako... Mm. A když to vyjde, tak je to fajn. A když to nevyjde, tak je to taky fajn. Tak z takového nějakého asi klidu. No. Nebo takhle, tak jsem to tak bych to uzavřela a tak nějak jsem to navnímala vlastně, že to je to, o čem mluvíš. Jo, no. Takhle to mám, ale právě občas se tam jako ukážou nějaký takový ty jako strašáci a tak bych je tam jako chtěla nemít. Ale zase, ono je to možná dobře.
Takže všechno ukáže čas. Všechno ukáže čas. Děkuju moc, že jsi přišla. Za otevřenost, za sdílení. Za to, že jsi tady s náma tak hezky pobyla. Děkuju moc. A vy se mějte moc krásně.